Takže ahoj lidi, chtěl bych vám říct, že s tímhletím serverem končíme, protože tady nějaký dement mi dal ban jen proto, že jsem nic neudělal a chodil jsem tu a koukal jsem na ty griefery, co tu griefujou. Buď sticha, prosím teď buď sticha. Jo, hele, griefery, protože tady griefujou tyhle ty diamantové kostky, co jsou tady, a pak jim to vracej a oni mi dali ban, že jsem griefer, jo. Takže chci říct, že X server s tím úplně končím, že to je takovej, jsou tady takový debilní admini, jo. Jsou tu debilní admini, tady ten debilní admin a Agers. Prostě Agers mě vyhodil, pro nic za nic, jo. Že prostě se tady koukám na ty griefery a říkám jim, aby přestali, že jsou to magoři, ne. To je úplně nehorázný tohleto. Prostě nechoďte na tenhle server je úplně na hovno. Vás vyhodí, za nic vás nevyhodí, tady nějaký demant tady čumí, tohle mě banoval, že mám perma, jo, že jsem griefoval, dement, takže jsem zase nasranej. Co bych ještě řekl, nechoďte na tenhle ten server a teď jim napíšu, proč jste banovali Raskima? Proč jste banovali? No a teď se jmenuji Daredevil, aby jsem se mohl vůbec přihlásit. Proč jste to? Proč jste banovali Raskima? No? Jo, jasně. Vidíte? Agers dal ban zase. Jo. No, neodpovíme, protože jsou to magoři prostě. Řeknu, že jsou to debilové, nebudu sem chodit a říkám, nechoďte sem taky, protože jinak vás banuju taky, takže tohle je všechno a asi končíme na tomhletom multiplayeru a možná si najdeme jiný server, takže čau.